Letos tady organizujeme cvičení Line Effort, kterého teda se účastní 3 zahraniční státy, co se týká Gripen Users Group Community, mimo organizátorskou zemi Čáslava České letectvo, tak je to Švédské letectvo, které sem přilítlo a mají k dispozici 6 letounů JAS-39 Gripen. Maďarské letectvo přistálo zde s 5 letouny JAS-39 Gripen. Ty úkoly jsou zaměřeny na vybudování vzdušné nadvrády, to znamená nějaký ofenzivní protiletecké operace, obrané protiletecké operace, podporu pozemních sil nebo působení na prvky protivzdušné obrany, útok na významné cíle protivníka, létající cíle, takzvané cíle vysoké hodnoty, to může být například nějaké řídící středisko létající nebo nějaká platforma senzorická, takzvaná ISR, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance. Czech partners are very professional and we have very good training here. We are learning a lot during these 2 weeks and it's always good to cooperate. We always had good experiences coming out from Lion Effort exercises. We had a Gripen user experience, as I mentioned, that we can learn from the differences in the different countries. And secondly, for Sweden, it's training with our allies and actually participating as an ally, as a NATO ally, with our allies and gaining experience from deploying into Central Europe, and that has gained us a lot of valuable experience.